Takže čau lidi, tady to je další video a tady to video bude tady to video bude z Future, a ty jsi ho hodil? Jo, dík. Tady to video bude z Futurecraftu a teďkon už momentálně jsme tady, co to je, na Suburban schémat, co to je? A teďkon tady... Jo, Bugina. Budeme jezdit v Bugina. No a tady už máme trochu rozehratý, máme už jakoby takhle ty věci. Teďkon jsme No pojď, teďka tady jdeme proběhnout zpátky, jdeme na další dungeon. Teďkon jsme ve vesmíru, momentálně. Teď jsme zabili před chvíličkou bosse a z něj jsme získali tady ten klíč. Tady já ještě zničím nějaký ty spawnery. Sejdeme se venku. Škoda, že ta česká nejde ukrát. Sejdeme se venku, ok? A to tady ještě trochu pozabijem, protože já mám to brnko dobrý. A ty praž nevím. Jo. Bohu. No já to, hele, jsou tu klíčy, ty já nemám oblíbené, takže jdeme. Ok. Ale mohli bychom někdy udělat nějaký společný video a hodit to na oba dva channely? No, bychom mohli, no. Já se tady zabijem ty moby a zničuju ty, ale už jsem venku. Tak už tam stejně někdy nebudem žádnou. Čuču. Tak jdem dál, jo? Jo. Choď zase, ať bych viděl ty šlapoty. Já jsem skoro stejně rychle jako ty teďko. Ty máš helmu a chestplate, takže jsi ještě pomalejší. 118. Já mám schválně jenom ty kalhoty a ty boty. Aby bylo rychle. Když uvidíš na mapě takovýhle velký kráter znova, takový černý, tak to je on. A jo, to je dungeon. A jestli uvidíš village vesnici, tak tam ukradneme jednoho mimo ně. Proč? Takže. Ok. Jo, a nehráme normálně survival, že bychom se nějak spojili, ne, to nehrajeme. Hrajeme normálně multiplayer na jednom serveru, ten server vám dám do popisku videa, takže... Jakoby... Tak vám tam možná dáme nějaký podcast na to, my jakoby hrajeme originální Minecraft, jako hraje gamer. Jo, no jak hraje gamer, tak my vám když tak dáme... Má i tutoriál, takže si to můžete udělat. Jo, já vám dám odkaz na jeho tutoriál a tam v jeho odkazu v Gamerovo si stáhnete ten Futurecraft. Ale musíte, jedna podmínka, že musíte mít originální Minecraft, jinak vám tu nepůjde. A já už jsem ztratil, teďkon jsem ztratil, jo tady, dobrý. To se vyplatí. Jo. Jako říká game. Village vesnice. Hej, počkej tam. Dobrý, už hledám. Za chvíli jsem tam. Ne, zůstaň tam, počkej na mě. Ty stopy tady. A tak bylo to hodně šikovný, že necháváš ty stopy, protože to bych furt tě musel hledat čus. Ale já si ještě možná... Jo, tady máme raketu, kterou jsem letěl tady s Milanem. Kterou jsi ty vykratil? No, kterou jsme letěli semka na ten jakoby na měsíc. Chtěl jsem ji asi půl hodiny. No to víc. No a nedoporučuju vám zase je to hrozný, než uděláte než si všechno vypečete, než si to prostě uděláte, tak je to hrozně dlouhá doba, takže... Ale hej, mohli bychom udělat nějakou sérii z Futurecraftu, kdybychom si třeba, že bychom třeba prostě všechny věci bychom si dali někam do nějakého domečku a začali bychom znova a udělali bychom na tom serveru nějakou sérii. To bychom mohli, no. Ale to ono tak poměrně dobrý, tu série dělat. Nevím, ale mohli bychom to pak někdy udělat. Jo, tady je ta vesnice. Počkej, to jsi tak rychlej? No. Šel si normálně tou vesnicí potom rovně? No.
Jako tý první. No, tady je nějaká vesnice, velič. No tak prostě furt jdi do mě. Tady zabočím. Nechci se tam vrátit, protože já ty tvoje stopy ale fakt nevidím. Ježiši. Tam běžím. Dobrý. Nemusíš. No já ti bez tak musím naproti, protože už jsem hrozně daleko. Tady vidím jenom 3 tvoje stopy, tak tady někde dál. Jo, tady už to vidím zase. Jo, tady, čus. Pojď. Tak proč jsi tak pomalej? No, já normálně jakoby takhle. To. Hrozně rychlej. Já furt šibím na tu minimapu a čekám, až tam bude nějaký dungeon. Jo, a kdybyste tady chtěli třeba, že byste udělali třeba jenom jednu raketu a byl to jeden do vesmíru a druhý by se na něj portnul, tak to bohužel nejde, to udělání musíte mít 2 rakety pro 2 člověky. Lidi. Ale to je poměrně vychytaný. No, to je vychytaný, no. Mám další. Jo, já tě nevidím. Se těším, až teďka potřebujeme, teďka mám baginu, že jo? A až tam najdeme tier 2 raket, tak začneme dělat druhou raketu, druhého stádia a uděláme si na Mars raketu. A kde seš ty lidi už? Už tam běžím, já jsem se musel vrátit k tomu místu jako předtím, protože já jsem tě tak trochu ztratil. No já běžím zpátky naproti. Jo, počkej, tady. Tak já jsem se teďka slušně zamotal, ale... Tady takhle. A jo, tady jsou ještě ty stopy. Šup, jo, tady. Jo, čus. Já nemačkám naši. Jo. Kde to bylo? A tady už to vidíš, ne? Jo. A zůstaneme jenom proběhnout. Kdo ti volal? Někoho, kterýho znám? Jo. Ty seš tak. Okay. Nevidím. A počkej, ty počkej. Já se bavím. A ty kyblíky taky. A to ty vezmu potom. No, že by mě bylo málo? To se nesvědá. Dobrý, jde dál. Já taky. Ale je to tmavý, což mě sere. Úplný hovno vidím. To mám jasno, Max. Ale koukněte, hele, třeba já jsem položil torčku a ona prostě nesvítí, což mě asi tady nejvíc vytáčí. Musím speciální torčky. No to jo. Tak když je to tady na měsíci, tak když je to tady na měsíci, takže ona ta torčka nemá kyslík a nemůže hořet, to je logický, že jo. Teďka nás uvidíte v akci, jak zabijeme Bruce. Dám. Ty už ho zabil. Nebudu. Hejte, píču, on mě nabral. Už jenom. A teď on nic nebere mě teda? A mě aspoň teda ani vůbec. No, protože máme silný věci. Teď českou chtělo, to je snad. Ale bacha, teď si vybouchne čura. A on vůbec nic neubral. Tak pojď. Vagina.
Hej, já mám ty red hirty a ty yellow hirty. Co se s tím dá udělat vlastně? Tak si vem si tu body. A co s tím? No vem si. Kde? Jo, počkej, já si to... Vem si prostě tu body. Jo, já jsem si ji dal do inventáře. Jak mě teďka o to získat, to mi to říkal. Jo, a Co získat? Já jsem to zapomněl. ty jsi chtěl tu baginu, ne? Aby jsme mohli jezdit. No, ale to už máme, ale teďka potřebuji tier Rocket 2. Máme tier 1, ale my potřebujeme 2. Aby jsme mohli... jet na Mars. Jo, letět. Ano. No a zabíjí pavouky. Pavoučiny se hodí, potom si uděláme ty větší baťohy. Jak jsem o nich říkal už. Jo. Pičo, to já nevím, kudy tudydle. Z toho nakonec bude půlhodinový video. To já zase nějaký ty momenty, jo, vystřihám. Já jsem se vrátila na to stejné místo, ty vole. To já jako něco to nezáživného třeba z toho jakoby vystřihnu. Ty pičo. A teď zase nevím kudy, do prdele. Jsem venku. Jsme to tady tu zase, nebo ne? Hej, tak nejdeme domů, už máme půlku. A jo, tak počkej, já jenom vylezu dolů a půjdu tam. Tak já to zkusím. Ano. Jo, jde to. OK. Pojď domů. Mě to tady baví, takže já to tady ještě budu zabíjet chviličku. Aby v tom videu taky něco bylo. Teď si tam jdeme odemknout baginu. A já tady takhle budu brát ty torčky, protože se aspoň bude hodit. Ono mi to krešlo. Jdi domů, tam je ten. To vypadlo. Tady je co? To benže. Tam je taky tam bagina. Problém, prosím tě. Jako v domečku. No u toho velkého kartinu. Tady nic není. No nevadí, ještě jí máme tu jednu. A ty věci máš, ne? Doufám. Cože? Ty věci budeš mít, ne? Jako já bych chtěl udělat ty baginy, které se chcete? Jo? Ale potom to už ukončíme a budeme dělat Brinkman. Jo, tady mám. Protože jsme bez surovin, jak jsem dělal ty rakety. Ale je dobrý, že aspoň máme ty stroje, chápeš? Jo, tak já bych asi tady to už ukončil, byli jsme chviličku na vesmíru, něco jsme vám ukázali. Další díl bude třeba, až zase poletíme znova na měsíc, až znova zase poletíme. Tak já si tady ještě robiju tady ty. Až znova poletíme na vesmír, tak Na vesmír. Teda na měsíc, já si to furt pletu, na měsíc, tak by bylo potom další video z toho, třeba už delší. Ale to je jedno, když tak by potom bylo teda delší a tak zatím čusák.